Pane, obávám se, že jsi měl pravdu, když jsi říkal, že to přibyslavice má nekončí. Proč mě to jen nepřekvapuje? Co se stalo? Mí muži dnes nahlásili další dva útoky. Jindřichu, dobře, že jsi tady. Vypadá to, že pro tebe zase budu mít práci. Pojď k nám. Pánové? Zdravím tě, chlapče. Labkové napadli pár samot, to by ovšem nebylo tak hrozný. Jenže přepadli i mrchojedy. A to už nemůžeme nechat jen tak. Mrchojedy? Tam pracuje Matěj. Zaútočili hned po bitvě v Přibyslavicích. Jako by chtěli ukázat, že jsou pořád silní. Ale má to i světlou stránku. Vesničani se jim nakonec ubránili a dokonce jednoho zajeli. Je raněný, ale můžeme ho vyslechnout. Pánové, doufám, že neruším. Právě naopak, mistře Fejfare. Na rozdíl od Bernarda přinášíš dobré zprávy. Aspoň tak soudím podle těch peněz, co neseš. Pověz, kolik jsme to v Přibyslavicích našli grošů? Můj pane, ani já tě nepotěším, stejně jako pan Bernard. Jedná se o povedené, řekněme, řemeslně povedená falza. Co? Mně je úplně jedno, jak tomu říkáš. Mě zajímá, jakou to má kurva cenu. No to je právě to. Vůbec žádnou. Chceš opravdu říct to, co si myslím, že říkáš, pane Tobiáši? Takže tohle? Je jen kupa mědi. Kurva, do hajzlu. Ale postříbřené. Tak nějakou hodnotu to má. Kurva, do prdele! Dá velkou práci taková falza vyrobit, mistře Tobiáši? To bych řekl, pane. Náročná práce. Obzvlášť takhle věrohodné padělky. Musí mít někde dobře ukrytou dílnu, řemeslníky a zdroj materiálu. Mohli si to sem jen od někud dovést, ne? Mohli, ale stříbrné doly jsou kousek a ty groše vypadají nově, takže... Takže stojíme proti nepříteli, který má prakticky neomezený zdroj peněz. Výborně. No, pánové, myslím, že je jasné, co musíme udělat. Vyslechnout zajatce, zjistit, jakou mají sílu a co nejdříve je připravit o ten jejich zdroj peněz. Jinak tu za chvíli budeme mít další tábor. Pokud už nemáme... To pochybuju, pane. To by se jim mrchoječtí neubránili. No, chlapče, říkal jsem, že pro tebe budu mít práci, ale nenapadlo mě, že jí bude tolik. Jako vyšetřovatel ses už jednou výtečně osvědčil, tak v tebe zase vložím svou důvěru. Zajď do mrchojet a vyslechni toho zajatce. Zjisti, kde se ti banditi ukrývají, kolik jich je a co mají v plánu. A rovnou se začni poohlížet i po těch penězích, třeba narazíš na nějakou stopu, odkud proudí. Dobře, pane. Hodně štěstí, všichni na tebe teď spoléháme. Až budeš něco vědět, najdeš mě na vyhlídce u Talmberka.